namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Máme tady fukár, silný benzínový dvoutaktní motor, opravdu už perfektní a opravdu bytelný stroj na foukání, dejme tomu, bordelu z asfaltu, zvládne už vyfoukávání strávy. Jedná se o značku Echo, japonská výroba, model PB625. Co se týče uchycení motoru, tak motor je uchycen na pružinách, to znamená, že vlastně na záda se nám nepřináší vůbec žádné vibrace, takže jeho obsluha je velice pohodlná i díky tomu, že oproti jiným fukarům má ovládání plynu přímo na vlastně foukací trubici, ne další nějakou páku navíc. Takže si myslím, že opravdu vhodný už i třeba na úklid větších ploch, jako jsou silnice, posekání, chodníky, takže pokud sekáte větší plochy podél silnic nebo podél chodníků, určitě využijete. Co se týče vyfoukávání třeba listí v zimě, taky ideální, anebo i sněhu dokonce zvládne bez problému. Takže si asi ukážeme, jak se chová v akci. Že jsme viděli opravdu výkonný a silný stroj, asfalt uklidil téměř dokonale, nic tady nezbylo a myslím si, že ho nic nezastaví. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.